Čau to lidi, já jsem Lukáš a dneska je tu Marshmallow Challenge. Takhle nějak to vypadá. Takže spočátku v tom, že si dáváte ty bomby do pusy a říkáte Chubby Bunny. Takže dáme se do toho fejra. A okay. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Čtvrtý. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. No je sedmej. Já už budu osmej. A už to skončilo. A máme to tak nějak hotový. Dál jsem jí 12. Dál jsem jí 8. 12 versus 8. Takže se loučíme. To je Tina. A další challenge bude dneska možná. Takže čus.